malý nek, nebo spíš takovej dráb, díkovitej, oboustranně broušená, spear point čepel. Evidentně určený pro přežití v přírodě, i když třeba i ve městě. Lze použít jako hrot šípu nebo oštěpu, to je jasný řešení, nebo nějakého kratšího pícháku, takového na obranu proti lecčemu. Šikovná skladná věcička, Mirko takových věcí dělalo hodně. Pan Pinkerton byl u zrodu mnoha z nich. Tady i kousek parakordu právě, kterým se dá ten hrot přivázat potom k oštěpu nebo k šípu. Nebo třeba i maličkej tomahavčík si z toho můžete udělat. Lze hledat sos.